V dalším kole hokejové první ligy hostil stadion Litoměřice Horáckou Slávii Třebíč. Domácí hned v úvodu ukázali, že chtějí tento zápas vyhrát, ovšem šance přišly až od 10. minuty. Nejprve Hašek netrefl odkrytou část branky a následně Gula trefil tyčku. Litoměřice ovšem zoufat nemuseli, protože hosté propadli v obraném pásmu a domácí jeli 3-1. Petr Šinágl nahodil puk přesně na hůl Radana Lence, který neměl problém tečovat puk do prázdné branky. Na tento gól ještě hosté dokázali odpovědět. Ve 12. minutě dostal od Havlíčka přihrávku na pravý kruh Martin Přibyl a ten vymetl horní růžek při Krylovi branky. Pak ovšem přišel hattrick Martina Luskota. Za 4 minuty a 46 vteřin se mohl radovat hned třikrát. Ve 14. minutě ujel s Novákem 2-1, dostal perfektní přihrávku a vymetl bližší růžek Hrubcovy branky. V 16. minutě přihrával na třikrát Novák opět na Luskota, který vymíchal holý forehand, backhand, forehand a do prázdné branky zvyšoval už na 3-1. V 19. minutě přikryl vyhodil puk z obraného pásma a ten se dostal opět na hůl Nováka, který vůbec neváhal, přihrál Luskotovi a ten střelou z levého kruhu spoza obránce vymetl pravý horní růžek Hrubcovy branky po třetí. První třetinu Litoměřice tedy vyhrál 4-1. I ve druhé třetině stadion jasně dominoval. Ve 27. minutě se dostal po chybě hostujícího obránce k puku Boháč, přihrál na úplně volného Petra Horčičku, který si chtěl ještě potáhnout puk do backhandu, ten mu ujel a skončil mezi betonem brankáře Hrubce. Ve 28. minutě měli hosté blízko ke snížení, gól ovšem nepadl a tak udeřil opět na druhé straně. Ve 33. minutě střílel Kříž, dorážel Lenz a k druhé dorážce se dostal ještě Jakub Husička, který zvýšil na 6-1. Ve třetí třetině toho k vidění moc nebylo. V 50. minutě se ještě prosadil tím branky Petr Horčička. I hosté se trefili, v 56. minutě se rozhodčí připletl do cesty Křížovi, který tak přišel o puk. Ten si vzal stejskal a nahrál ho do mezi kruží úplně volnému Lukáši Finsterlovi, který prostřelil přikryla nad beton. V poslední minutě ještě Marek Loskot dorazil střelu Martinky a připsal si na konto čtvrtý gól. Litoměřice tak zaslouženě zvítězili 8-2.